A já tady vidím, promiň Franko, frajera, který se nechce vzdát svého postu za žádnou cenu. A frajera, který nemá koule. Omlouvám se, ale Franko, takhle nemůžeš se postavit před tu kameru. Blekotat tam a být úplně v hajzlu. Stejně tak, jako je ten rozhovor nesebevědomě vedený. A není tam ta ostrá otázka. Je čas, odstoupíš? Tam musí být takováhle otázka. Jsme novináři, jestli chceš být polokamarád, tak buď polokamarád mimo. Mě to vůbec nepřekvapuje, protože to je to, co se tady snažím už dlouho jako říkat, že je prostě slušnej a férovej chlap, tím to končí. Tím to je kompetence vést národní tým, sorry, končí. Tohle přece, když vidíš jako jeho šéf, tak ten frér do půl hodiny končí, ne? Ty tady je úplně dobitej. Co ti tady ten frér má jako nakopávat ten národňák? On ti to má tady hasit? Von?